8 hodin 34 minut Evropa 2. No, jeden po soutěží a mě zazvonil v 7.55 nebo v kolik ráno výjezd. Tu jsem toho moc nenaspal, naspal jsem asi, no, 4 hodinky. A popravdě, vlastně teď si uvědomuji, že jsem ty 4 hodiny naspal bez přerušení, což se teda u mě tak často nestává. Každopádně opět už režim, přijedu domů. Dneska mám den bez sacharidů, protože jsem včera cukroval, takže dneska v průběhu celého dne budu jíst jenom maso a zelenou zeleninu. Budu rozpít už zase pomalinku holou vodu, takže dneska zkusím vypít jenom nějaký 4 litry, ne úplně extrém. A dneska mě čeká těžký leg day s kamarádem, lomeno klientem, už to bude zajímavý. No, jedu domů, vyvenčím psi, něco do sebe hodím a kolem 11:30 půjdu cvičit, protože kamarád je kdesi zdaleka, má sem cestu až přes 2 hodiny nebo kolik. Takže mám ještě celkem čas. A do fitka možná vyjdu o chvilku dřív a dám tam lehce nějaký stretching, protože jsem po včerejšku, po té soutěži takový celý bolavej, polámanej, tak to trošičku rozhejbu na rolleru a trošičku si protáhnu záda a tak dál. A musíme dneska zničit nohy, zase to pořádně prostě napumpovat, prokrvit. S tím mi právě pomůže ten kamarád, klient, dáme prostě společně nějakou pořádnou tréninkovou řežbu a tak dál. No, takže tak. Znáte to? Na konci střihu sledujte, co se bude dít dál. První jídlo dne je tedy pouze maso kuřecí, nějakých 200 gramů, co tady máme, plus zelenina. Dneska úplně bez sacharidu, takže fakt tam bude vždycky ty masa a fláko ty nějaké zeleniny. Nic víc, takže to do sebe hodím a budu hodně pít, nebo hodně rozuměji pít vodu, jak už jsem říkal, rozpět a za hodinku a 20 minut do fitka. Pomalu se chystám do fitka, ještě teda předtím zajedu natankovat. A první trénink, jak říkám, ten leg day nejtěžší. Každopádně jsem teďka prokonzultoval, jak je teďka tu druhou super sérii, vlastně na druhou soutěž, hned, že o týden po sobě, s pár lidma, samozřejmě s pár zkušenýma borcama, včetně Jirku Procházky a ještě pár. A první taková větší změna, ze které mám ale radost, je to, že už nebudu teďka neděle, pondělí, úterý, středa jet půlhodinový kardio, ale pouze 10-minutový. Rozumný tempo, žádnej běh, jenom prostě po tom tréninku lehou lince prostě skrz srdíčko a na tepovku. Samozřejmě po tom tréninku i za těch 10 minut spálíš pár kalorií, ale jenom málo. Ale jsem rád, protože předtím, jak jsem valil půl hoďky, tak to fakt na mě bylo hodně. Takže teďka jenom 10 minutek po tréninku, což je easy beasy. Takže z toho mám radost. No. Ale dneska trénink by měl být těžký, vzhledem k tomu, že jsem včera v noci nacukroval, i když předtím byl velice náročný, zdlouhavý den, tak věřím, že ten trénink bude jakž takž OK. Uvidíme, já to možná lehce zdokumentuju, možná. Teď ale jdu natankovat, pak na kluky počkám ve fitku, nachystám se, rozhejbu se a schutí do toho, až se z lesa ozývá. Den po soutěži, formanci myslím, že furt pěkný, no. Furt pěkný, chápeš. Jdeme něco dělat. A válčíme. Tak, dneska primární cvik leg press, ať já si trošku šetřím záda, jedeme do těžších váh, co nás to pustí. Chtěl bych říct, žádná extra divočina, čo, ty jsi vysoký, vole, jak tady před vejplatou. Tak, naházíme to tam zpátky. A Láďa si zvedne těžší váhu. Tak. Tady Vláďa, to je hroznej golem. No. Radši už to půs, ať se nezraníš. To bylo na hraně. No tak. Je to těžká váha. Sundej tu 20 a nahoře tu 15. Tak. A dáme dvě série, dáme dvě série. Tady s tím.
Jo, jo, povídej, přeháněj. Tě natočím v přímém přenosu. Tak a teďka jako hlavní primární cvik jdeme furt leg press, ale jdeme zhazovací, to znamená dávám 7 opáček, sundaj z každé strany jednu 15, pak znovu hnedka v super serce dám dalších 7 opáček, sundaj druhou, dalších 7 opáček, sundaj třetí a dojedu to. Celkem hardcore, ale to jako primárka hlavní, pak už jdeme jenom vypady s vlastní váhou, vypady s jednou nohou na lavici, zákopy, předkopy, a lítka, jo, takže jak ono to je i nadlouho, i těžký tady tohle, ale my to zvládneme, snad. Tak, po tom leg pressu jsme jeli výpady v chůzi s vlastní váhou a teďka výpady s jednou nohou na lavici. Už to je samozřejmě bolavý, unavený, Vláďa už nemůže, že jo, Vláďo? Ale to už zvládnem. Zrovna teď, v polovině nebo za polovinou tréninku jsem se rozhodl, už vidím, že je to celkem dobře pumplí, že další změna v superkompenzaci na další soutěž bude v tom, že teďka neděle, pondělí, úterý, středa pojedu normálně zavodňování, jako klasicky, do nějakých 8 litrů. Ve čtvrtek dám vodu jenom nějaký 4, maximálně 5 deci, půl litra, hodně sacharidu, to dám jenom asi z rejže, jenom z rejže. A v pátek, to je ta změna, dám do nějakých 16-17 hodin asi jenom rýži a od 16-17 hodin pak začnu s prasárnama. Protože jak tam dávám ty sračky, mě přijde, že ta žena to u mě přichází prostě později. Takže já od 17 hodin si udělám třeba 1-2 plechy amerických brambor i s olejem, asi s lososem. To sežeru a potom večer si tam dám prostě nějaký sladký věci, nějakou snickersku, Twixku, nějaký chipsy, samozřejmě bez vody, pátek bude úplně bez vody, ale dám tam už třeba fakt od těch 16-17 hodin nějaký prasárny. Protože teďka jsem je dal až v noci, až nějak od 2 v noci, jenom trošku, to jste vlastně mohli vidět v předešlých videích. Vláďo, co myslíš? Určitě. No, a ty? Vidíte, všetci souhlasí. Ahoj. Takže to asi teďka, ne asi, určitě to udělám takhle. A teoreticky, pokud mě ta žena to svinde takhle na tu republiku, tak by to mohlo být zase o něco lepší. A budu čtvrtej. Teď jsem byl třetí. Záleží, jaká bude konkurence z Čech, no. Ale zkusím to takhle a uvidím. A teď je neděle odpoledne, nebudu předbíhat. Jdeme dojet trénink. No a už to dojíždíme. Dojedeme. Šli jsme zákopy, vleže a tady. Teďka předkopy. Pak dáme lítka. A budeme mít hotovo ještě 10 minut kardio, to je úplně easy peasy. A jdeme dom na pivo.
Venku je nádherně, aspoň na pohled, ale fakt teda kosa jak z nosa, fouká studený vítr a tak dál. No a teď jedu k rodičům, na chvilku vypnu, odpočinu si u nich, dám si nějakého aspoň tuňáka nebo něco a domů odpočívat. Tričko God of War. Tak, je 5 hodin za pár minut pod večer. Já stále tady postupně rozpím, dneska už mám přes 3 litry, takže ještě vypiju tak ten litr a půl, než půjdu spát. I když já si chci teďka na chvilku zdřihnout, tak uvidím. Každopádně... voda. Každopádně, jak jsem jel od rodičů, tak jsem byl nakoupit. No a to už je takový standard a klasika, ukážu. Máme tady zeleninu, protože budu mít minimum sacharidů, takže okurka, tady ten hajzl, řetkvičky, na dnešek tady mám krutu půl kila, mám tady, co to je, nějaká treska, nebo co jsem to vzal, co to je vůbec, tyjo, co jsem to vůbec koupil, tady, tyjo, kde je čeština tady, jo, treska aliaska. Jasný, no a jak jinak, pardon, jeden losos, druhý losos, třetí losos. Jsou to takový menší lososy, protože mám na den ne až tolik toho tučného masa, takže na dnešek jako na neděle, pondělí, úterý, tohle na dnešek a potom vytáhnu z mražáku, tam mám ještě další tresky a tak dál. Takže takový jakože základní jídlo. A tvaroh jenom, ale jako dám asi, ještě dneska dám a pondělí, úterý, středa uvidím, jestli večer dám. A dneska večer dám trošku tvarohu. No, takže takový klasický hamání. Bratiček by si prejdal taky, že jo, bratičku? To pro toto video bude všechno, čili takhle nějak vypadal můj den po soutěži. No a co bude dál, to uvidíte zase v dalším vlogu. Takže dejte like, odběr, tady tyhle kraviny. Tak mám furt tu ruku černou. No už tam ta barva už ze mě jako pomalu slízá, ale teda na rukách se to drží. A přitom ty si drhnu nejvíc. Divný. Každopádně u dalšího vlogu. Čau. Ahoj.